naopak, v tomto případě... Ne. To bych taky neriskoval, ne. Naopak to přikryt třeba kloboukem nebo mísou, víte, spíš takovou kalamitu vykryt. A nebo nějakým malým kouskem nábytku. No, takovou drobnou rekvizitu. Drobnou rekvizitu, tak. Zkusíme to. No, je to. Jo, a je to vykrytí, to je dobrý. Tohle ještě dáme na to. Tak. Kde jsme to skončili? Já tady mám ten svůj desátero. Tak to bylo za pátý. Ano. Za šestý. Nezesmilníš. No. To snad je samozřejmé. Na jevišti. To by nám tak ještě chybělo. Na jevišti. Za šestý tady mám takovou delikátní věc. Když máte v roli kopanec, je někdy v roli, že máte kopnout partnera nebo partnerku. Ano. Jsou takové hry, kde se kope do partnerky. No, například Johanka z Arku. Johanka z Arku. Tam byla slavná příhoda. To bylo v tom... Nancy? Ne, Comédie France. Comédie France. Au! Joho! No, dobrý. Pomocné zvuky. Pomocné zvuky, ano. V Comédie Française jednou hráli Johanku z Arku a představitel arcibiskupa u soudu kopl Johanku, ovšem zapomněl, že ona má brnění, zlomený palec. Pozor na to vědět, do čeho kopu, no, pojďte se, vajíčko na nose, no. Ale zase názorně, podívejte se, jeden z vás, třeba Julo, jo, takže se postav a Milane, ty si představ, že máš v roli na kopu. Ano, já si to už vím. Tak prosím tě, zásada je, Aha. buď nártem, takhle, tak, ano. Nebo takzvanou placírkou, tohle to je, ale nikdy ne špičkou. Takže nikdy tak. Ne, nikdy tak, to bys mohl prokopnout. Čili to je otázka kopance, že jo, na scéně, velice důležitá. Teď další. Krokem, chůzí, nohama, můžete znázornit i věk. Ano, FL věk. Taky, ano, ten chodil zvlášť jako daleko. Tak například, myslím, stáří postavy. To nemusíte doplňovat jaksi vnějšími prostředky, jako dneska, že si Milan nalepil bradu a... No já si můžu. Ty knír. Ne, nesundavej. Sluší ti to, Milane, to spíš sem dáme tenhle knír. Taky hezký pomocnej. Hezký zaječel, ano. Ale chůzí vyjádříte jaksi věk postavy. Podívejte se, já vám předvedu chůzí, protože všimněte si jednu věci. Jinak jde po ulici starý muž a jinak mladá dívka, mladé děvče. No jistě. Ty se ptej. Tak teď já vám předvedu chůzi a co vám to připomene, jo? Já jdu. Ano. No, co to bylo? Ano. Co to bylo? Starý muž. Mladé děvče. Vidíte, mejlíte se oba. Bylo to děvče, ovšem velice starý. Čili to je otázka věku. Chůzí, povahou kroku, můžete taky jaksi vyjádřit povahu té postavy. Protože jinak chodí flegmatik, jinak cholerik, jinak sangvinik, jinak melancholik, že jo? Jinak chodí třeba Hamlet, ten chodí váhavě. Otelo chodí jak? Na černo. Velice žádlivě chodí. Na černo, taky tak správně. Ale to byste si musel líčit nohy. Jinak chodí čašník například. No jo, samozřejmě, to je profesionální deformace. Číšník od stáleho chození má takzvané ploché nohy, ten chodí takhle, že jo? A podobně tak chodí kdo? No tak chodí podobně i baletky. Tak, ano. Jsou na ně rozoznaní. Akorát čašníci mají tu ten obrůsok. Tak. To baletky nemávají. No, takže... Baletky chodí ale tak. Tak. Ale jsou hry, kde můžou mít i ubrousek. Ovšem jinde. Čili to je, bych řekl, povaha kroku a tak dále. Důstojník například, že když hrajete důstojníka, tak stále být v pozoru například. Nejtěžší vůbec, jestli se vám někdy přihodí, hrát náměsíčníka. Hráli jste někdy? Ne? Náměsíčník, ten totiž chodí 20 cm nad zemí. To už potom chce choreografa nebo kladku. To je velice těžký zahrát, já ho taky ještě nehrám. Když nejvyšší zakopnete, zadeváte, zakopnete,
Když zakopnete na jevišti, jo, nevracet se k tomu. Ani textově, jako že byste říkali no, nebo něco, nebo pohybově, byste se k tomu vrátili, prohlíželi. Jít dál, zásada jít dál, aby si divák myslel, to já jsem zakop, ne on. Oklamat ho tělem, jdu dál, vůbec se toho nevšímal. A za 10. důležité jsou rozměry jeviště. Hele, stane se, že vám režisér řekne, po této větě jdeš 52 kroků doleva. Dobře, chcete mu vyhovět, to se stane, to se stane. Jenomže pak přejedete na malé jeviště, někde venku, v Hrochově Týnci, uděláte 52 kroků a jste na ulici nebo v blízkém lese. A dohrávejte to tam. Moje žena za mlada, ona hrávala divadlo za mlada, když si umělkyně dneska v domácnosti. Ta jednou hrála princeznu Pampelišku, to je u nás taková hra. A nakonec odbíhá, mizí jako ze světa. Taky si to neodměřila a skončila na hnoji. Pak si mě radši vzala. Nebo takhle vstupem na jeviště, už prvními kroky na jeviště vlastně určujete povahu situace, náladu, atmosféru. Víte, tam už to hraje. Třeba uděláme si takovou zkoušku. Julo, pojď zase první. Prosím, hele, představ si, pane. jen mi klidně říkej, mistře. Hele, představ si takovou situaci, že máš, půjdeš za ty dveře, to ještě ne. Ano. Půjdeš za ty dveře, vejdeš a nám tady všem divákům, nám dvěma i celému osazenstvu televize oznámíš stručně, ale naléhavě, že hoří. To je maličkost. Stručně. No, stručně, naléhavě, dramaticky běž. Rozumím. Myslíš, že se vrátí? V 11 je tady jako na koni. Dávej pozor. Vážení televizní diváci, musím vám bohužel velmi stručně, ale pritom svým hutným štýlom oznámiť, lepšie povedané, pripraviť vás, vážení televizní diváci, na takú maličkosť. Zatiaľ sa neľakajte, ale vonku, za týmito dverami, ktoré vlastne znamenajú svet. To je špatný, ne. Prečo? To je špatný, ne, znamenají svět, ale tohle není, to je, to evokujete těm lidem, že přinášíte nějakou takovou zprávu jako o nějakém dílčím neúspěchu nebo něco omlouváte, jako že v některém okrese se nevydařil jarní osev. To není to prudké, naléhavé, že hoří. Nemůžete takhle udělat takové na to. Milane, běž na to, prosím. Dramatický strach, úděs, tohleto a hrůzu, jo, chcem přines. No. Myslíš, že se vrátí? Ne. Víš novomanžel? Představte si, vonku horí. Já jsem ti říkal, že máš přines hrůzu, děs, paniku a ty máš ve očích takový veselý plamínky přímo. Mě potěšilo, že se mi podarilo ten požár založit. No dobře, tak myslí na další nepříjemné důsledky to, třeba, že ti na to přijdou, že ti pojišťovna nevyplatí tu pojistku. Mám matka v plamenu. Tak. Já vám to předvedu, to je takový, já nevím, jako porad, to je stručně, jasně, že přinesu zprávu, no. Jste tady, nebo nejdete, ne? Ne. Myslíš, že se vrátí? Co se stalo? Preboha, co se stalo? No. Uklidněte se, nehoří. Já jsem vám tady předvedl takový nový herecký prvek, který ještě neznáte, takzvaný kontrapunkt. Kontrapunkt to je, přiběhnete a vypadáte jako na dramatickou zprávu, výraz tomu nasvědčuje, ano. A najednou ta zpráva je lehká, příjemná, osvěžující, ano. Někdy i obveselující. Mírně. Jsem viděl takový kontrapunkt klasický, jsem viděl jednou Laurence Olivier, v jedné hře hrál Kata, a přišel tý dámě tam v tom vězení, říká, nesu vám radostnou událost, budete popravena. Ano, pamätám sa. No, Laurence Olivier